A no, dobrý. Jo, dešník dozadu. Ty jsi to jo, jo. Ty máš Ježko, či to bude, ty budeš na těch milionádový. Ty to neumíš. Sklen. Pojďme zjistit, právě jsme se s ním bavili. Že on zná i Janu, jo? Všichni mladší. To až potom, jak jste se bavili. To mě natočto. Tak jsem si říkal, že musím se. Já jsem nevěděla, že máš ten prosklený strop.